Přeji vám hezký pondělní podvečer a vítám vás u nového dílu Kraj zblízka. Sportovní kluby budou moci už letos žádat o finanční podporu na příští rok. Hitmanství totiž nyní vypsalo dva dotační programy na jejich činnost. Nejlepší venkovskou knihovnicí v našem kraji je Lenka Janků z Oskavy. Díky ní se knihovna stala místem pro společné setkávání občanů i dětí z tamní školy. Vzácné meteority dorazily do Vlastivědného muzea v Olomouci. Za přísných bezpečnostních opatření byly přepraveny z Opavy. Mimořádná vzácnost byla poté uložena do speciální vitríny. Návštěvníci muzea mohou ale výstavu meteoritů obdivovat jen do 14. listopadu. Přes 60 milionů korun rozdělí ještě letos olomoucké hitmanství na podporu sportu v roce 2022. Kolik peněz k tomu přibude na další sportovní činnost, to ukáže až rozpočet na příští rok. Celkově chce Olomoucký kraj dotovat mládež, amatéry i profesionální kluby. Podpora celoroční sportovní činnosti a podpora přípravy dětí a mládeže na vrcholový sport. Peníze z těchto dvou dotačních titulů rozdělí ještě letos Olomoucký kraj úspěšným žadatelům, kde byla alokovaná částka 62 milionů korun. 22,5 milionů korun bude právě v dotačním titulu na podporu mládeže a 40 milionů na tu celoroční činnost. Jde o finanční prostředky z rozpočtu na rok 2022. Hejtmanství tento program vyhlásilo dopředu už letos. Příjem žádostí byl ukončen 3. listopadu. Následně to bude projednáváno jak administrátorem, tak v komisi pro sport, předloženo do rady a do zastupitelstva 13. prosince. Zastupitelé rozhodnou o výše a přerozdělení těchto finančních prostředků a pro ty kluby a tělovýchovné jednoty byl jasný signál do toho roku příštího, s jakou částkou podpory mohou počítat z Olomouckého kraje. Na dotaci může dosáhnout ten, kdo podle pravidel splní minimální počet předepsaných bodů. Pak je to právě o počtu přijatých žádostí, o počtu žadatelů, který splní ten bodový limit, jaká částka bude přidělena. Vím i rotačním titulu nebo programu z loňského roku, kde komise navrhla en bloc všechny úspěšné žadatele pokryt procentuálně ve výši 75%. I to je varianta. O krajském rozpočtu na příští rok se teď vedou jednání. Obecně napříč všemi rezorty, není to jenom sport, je to doprava, jsou to rezorty, které mají na starosti jiní radní. Nás nečeká nic příjemného, finanční prostředky jsou výrazně omezeny, to se dotýká právě i těch sportovních klubů. Já si myslím, že je právě úkolem jak kraje, měst, obcí, aby se zachovala právě činnost těch jednotlivých spolků, které na území Olomouckého kraje fungují. Zatím není dohodnuto, co všechno, v jakých poměrech nebo s jakými změnami bude hitmanství sport dotovat. Já bych byl velmi rád, kdyby byly podporovány všechny kategorie, to znamená od těch nejmenších, od těch amatérů až po ty poloprofesionály, částečně profesionály. Všechny dotační tituly, které byly i v roce 2021, aby byly zachovány i pro 2022, je teď s otazníkem, s jakou částkou budeme moct počítat. Poděkovat aktivním pracovníkům venkovských knihoven a pozvednout prestiž jejich činnosti. To je cílem akce Nejlepší venkovský knihovník Olomouckého kraje. Letos už byl vyhodnocen její 5. ročník. Ocenění tentokrát směřovalo do Oskavy na Šumpersku. Knihovna v Oskavě je umístěna v budově obecního úřadu. Provoz má na starost paní Lenka Janků. Právě ona byla vyhlášena jako nejlepší venkovská knihovnice Olomouckého kraje za rok 2021. Určitě toto ocenění mi udělalo velkou radost. V knihovně pracuji vlastně od roku 2003, takže už nějakou zkušenost mám. A snažím se, aby ta malá venkovská knihovna se stala takovým obyvákem naší malé vesnice, což si myslím, že se mi podařilo. Já jsem rád, že je to na obecním úřadě, protože mám přehled, vlastně, co se v knihovně děje. Vidím, že zde paní knihovnice spolupracuje se školou, spolupracuje i se seniory, že tady opravdu každý den, kdy knihovna funguje, někdo je a někdo si knížky půjčuje. Já jsem velice spokojen. Já mám doma asi 1000 knížek přibližně, všechno přečtené samozřejmě, takže už chodím pouze po knihovnách. Dneska jsou knížky celkem drahé, takže
radši půjčit. Není to jenom o tom půjčování knížek, ale pořádáme různé besedy, knihovnické lekce, tvořivé dílničky, snažíme se děti přilákat všemi možný způsoby do knihovny. Lenka Janku je ráda, že v Oskavě funguje základní škola, se kterou spolupracuje. Děti sem třeba pravidelně dochází na knihovnické lekce. Snažíme se pro ně připravovat třeba čtení s babičkami, noci s Andersenem, různé vánoční tvoření. Prostě ty děti nějak do té knihovny lákat a u toho už oni ty děti si tu knihu i půjčí. To není jenom o půjčování knih. Kolikrát si tady děti třeba hrají a já s nimi na koberci, třeba jenom Člověče nezlob se. Že jsme hrdí i na ocenění, které se nám podařilo získat, nebo spíš jí. A zastupitelstvo knihovnu velmi podporuje. Letos jsme uvolnili z rozpočtu 250 tisíc na provoz knihovny. Je vidět, že práce ji velmi baví a že dokáže lidi motivovat. Někdy stačí i drobnost, která ale návštěvníka potěší, třeba na půjčení čtecí brýle, když si je někdo doma zapomene. Tady není problém, tady se třeba sejdou 2-3 seniorky, které si přijdou jen tak popovídat. Uvařím jim kávu a oni si tady jen tak popovídají. Na druhém místě krajské soutěže skončila Zdenka Šimíková z obecní knihovny v Lipové Lázních. Třetí je Věra Hradilová z knihovny v Javorníku. Zvláštní ocenění za příkladnou spolupráci knihovny s obcí obdržela Marcela Kolomarová ze Skorošic na Jesenicku. Po věstonické Venuši a keltské kamenné hlavě připravilo vlastivědné muzeum v Olomouci další výstavní lahůdku. Meteority, objevené nedaleko Opavy, jde o světový unikát, protože byly nalezeny jako součást pravěkého sídliště. Naši předkové si z nich možná tehdy udělali ohniště. Meteority jsou zapůjčeny ze Slezského zemského muzea v Opavě. Jako mimořádná vzácnost byly do Olomouce přepraveny za přísných bezpečnostních podmínek a dohledu policie. Za doprovodu ozbrojenců ze Samopaly, čili opravdu jsme si uvědomovali, i ta policie si uvědomovala, že to je významná záležitost, nákladná záležitost, je to drahá věc. I to zabezpečení v té speciální vitríně je vidět. Přivezli jsme 8 fragmentů meteoritu, které byly nalezeny v roce 1905 v Opavě Kilešovicích. A unikátní jsou právě místem, na kterém byly nalezeny, to znamená v kontextu paleolitického sídliště. Tehdejší lovci, kteří tam žili cirka před 18 000 lety, tak je našli, ta surovina je musela nutně zaujmout a přinesli si je ke svému ohništi. Opavské kameny z nebe prošly podrobným zkoumáním. Přesné místo jejich dopadu ale není známo. Záhada pro nás je, jestli ti lovci tenkrát viděli ty meteority spadnout, jestli byli svědky toho pádu, anebo jestli je našli ve svém okolí. V rámci České republiky a nejen České republiky jsou naprosto unikátní právě tím místem a kontextem nálezu. Expozice nazvaná Meteorit, návštěva z vesmíru, o nich pojednává i v širším kontextu. Třeba kde po nich zůstaly na světě největší krátery, zda mohly za vyhynutí dinosaurů, nebo že na naše území kdysi dopadly v rojích asi 3 tuny vltavínů. Je tady popis nějakých českých meteoritů, které dopadly na území České republiky. Těch bylo přes 20. Ukazujeme zde významné meteority i ze světa, například z Libie, z Afriky nebo z USA a taktéž vystavujeme české vltavíny. Kdo má zájem o meteority, musí si ale pospíšit. V Olomouci budou k vidění jen do 14. listopadu. Čili je to krátká doba výstavy, ale vzhledem k té nákladnosti, způsobu hlídání, dozoru a tak dále si nemůžeme dovolit další výstavu tady tohoto nádherného exponátu.